Prý si tady člověk může zastřílet. Jo, ale střelnice je jenom pro členy. A členem se můžete stát jenom na doporučení dalšího člena. Bojoval. Jste Ukrajinec. Ne. Tak jak byste tam mohl bojovat, to je nelegální. Tak s tím bych se bejt váma moc nechlubil. Říkal kdo? Kámoš. Tak co, budete něco kupovat? Jak jsem říkal, to by vás musel doporučit nějaký další člen a schválit ostatní. O tom teda já nic nevím. Co tady děláš? Vy dva se znáte? Říkal, že chce k nám do klubu. Prý, že bojoval na Ukrajině. Jo, tenhle určitě.